Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Čarodějův učeň. Před dávnými časy poslali chudého chlapce do služby k mocnému čarodějovi, který žil na kopci ve strašidelném žulovém domě. Chlapec měl dělat běžné práce jako zametání a sekání dříví. Na těžkou a jednotvárnou práci se neodvážil si postěžovat, protože jeho pán byl velmi přísný. Ale chlapec byl zvědavý a toužil se dozvědět něco o kouzelné čarodějově moci. V noci se tedy vykradl z pokoje a sledoval svého pána, jak kouzlí. S úžasem hleděl na to, jak čaroděj mísí podivné přísady v obrovském kotli a vyrábí zapáchající lektvary. Viděl, jak věci plní příkazy jeho pána. Nádobí se ihned plnilo lahodným jídlem. Když se chtěl pán posadit, židle se k němu přisunula. A když si chtěl poslechnout ptačí zpěv, přilétl ptáček a usadil se mu na ruce. Jednoho dne čaroděj chlapci oznámil, že odjíždí. Během toho, co budu pryč, zameteš dům, nasekáš dříví a nanosíš vodu do kotle. Chlapec poslušně přikývl, ale na nudné povinnosti se ani trochu netěšil. Když zůstal v domě sám, dal se do zametání kamenné podlahy v hale. Všiml si, že na věšáku visí červený plášť a klobouk, které čaroděj nosil při kouzlení. Neodolal a vyzkoušel si je. O, vypadám jako čaroděj. Co vyzkoušet nějaké kouzlo? Chlapec běžel do knihovny a z nejvyšší police sundal čarodějovu prastarou knihu. Celý rozrušený ji otevřel a našel v ní mnoho kouzelných formulek. Chlapec si v kouzelné knize četl velmi dlouho. Vyděsil se, když zjistil, že slunce už zachází. Nestihne udělat všechny povinnosti před tím, než se kouzelník vrátí. Pán se na něj bude velmi zlobit, ale pak dostal nápad. Vyřeší to nějakým kouzlem. Chopil se koštěte, přeříkal si slova z knihy a pak promluvil pevným hlasem. Koště? Hned nanos vodu do kotle. Začarované koště sebou v mžiku smíklo po podlaze a okamžitě spěchalo z domu ven ke studni. Chlapec potěšeně sledoval, jak koště nosí po dvou vědra plná vody. Vodu vylilo do kotle a spěchalo pro další. Chlapec se uvelebil na pohovce a nechal koště, ať za něj pracuje. Zasmál se, bylo to tak snadné. Odteď za něj kouzla odvedou všechnu práci. Jenže najednou tu byla potíž. Kotel už byl plný, ale koště do něj stále vylévalo vědra. Voda přetékala přes okraje až na podlahu. Chlapec zakřičel. Koště, přestaň! Ale koště nepřestalo. Chlapec horečnatě listoval knihou, ale žádné kouzlo, které by koště zastavilo, nenašel. Snažil se koště přeprat, ale začarované koště bylo silnější než chlapec. V zoufalství popadl sekiru a koště přeseknul na dvě půlky. Ale ty poloviny vyskočily, hnali se ven ke studni a dál nosili vědra plná vody. Košťata, přestaňte! Prosím, stůjte! Ale košťata nepřestala. Dokonce pracovala ještě rychleji. Chlapec v panice rozsekal košťata na 10 malých kousků, ale každému z nich narostly štětiny a paže. Teď tu bylo 10 košťat a všechna nosila vědro za vědrem, až byl dům plný vody. Za chvíli protékala domem celá řeka, která smetla všechen nábytek a odnášela ho ven. Chlapec byl vyděšený, neměl tušení, co má dělat. A pak? Košťata, konec práce! Hadry, nasajte vodu! Košťata se okamžitě skácela na podlahu. Hadry udělali, co jim přikázal. Za chvíli bylo všechno suché a dům byl zase jako dřív. Čaroděj vstoupil do pokoje a změřil si chlapce pohledem. Ten byl přesvědčený, že čaroděj použije kouzlo, aby ho potrestal. Čaroděj k němu promluvil. Ty blázne, zahrával jsi s kouzly, kterým nerozumíš. Chlapec přikývl a čekal na trest, ale ku podivu čaroděj se usmál. Dostal si velmi důležitou lekci. Teď se budeš pořádně učit, abys příště nespůsobil ještě větší spoušť. A tak se stal chlapec učněm mocného čaroděje. A z toho plyne, že trocha zvědavosti nemusí být někdy na škodu. Vyrobila Česká televize v roce 2016.